takže čau. Dneska si znovu zahrajeme Bravku teda. Minulý díl to jsem teda hrál taky, ale teď mám jiný účet. To je přesně jeden potom, co jsem to natočil, tak se mi zase resetovala accounta. Takže jsem požádal jednoho mýho kámoše, aby mi to prostě spravil. No takže teď jsem to neresetne a teda vám ukážu teď mu ještě 4000 pohárků, jako nejde špatný. Tady mám prestiž na Colta. To je má jediná prestiž, ale jako teď spašu Bibi, teď tu už skoro mám na prestiži. No a teda to by nějak bylo, ještě vám ukážu to. Ne, tu rovnu, ne, tohle. Jsem v nějakém klubu, do kterým mě to dalo. Já teď nemůžu do klubu, kde jsou moji kámoši, protože já úplně jako, no prostě jako nechci sama nikam jenom. No, takže to by nějak bylo 24 streak. Prostě jedna prostě. No, takže dneska bychom mohli nějaký random zase. Možná bychom dneska mohli zahrát rankedy, uvidíme, jestli to stihnu. Takže já to zatím nebudu ukecávat a jdeme na to. No, takže to nějak bylo tohle. Doufám, že dneska stihneme toho co nejvíc. Protože já chci udělat někdy nějakou challenge, prostě protože netočit jenom tady ty prostě... chápeme se, ne? Prostě jenom prostě jak hrajou a nic ještě... Prostě, že to ne prostě jenom točím. Ty je hajzlíku. Pojď, Kubo. Nezdrojíme. OK, tak jdeme po Balrolem. Střípáku. Pojď. Já si myslím, že tady někde vpravo fajtí ty konc. No se no, to vypadá. No tak já se tady ještě dojdu pro tohle. Ty vado, ještě tady jedna. Už jenom 3, no tak to je rychlá hra jako. No tak... Tyjo, kde jsou cápci? Jo, tam fajtěj. Já nechci, aby ten Kuba se to nezaslouží. Ale byl první. Ty po mně budeš skákat, jo. Běž k němu. Jo, yes, Kuba. Ten IP. Ne. Nevadí. OK, druhý rank, tak to je dobrý. Musím říct teda, určitě to není špatný na začátek. Teď to vypadá, že za tady to video si přitom udělám prestiž, no tak to nebude úplně o ničem úplně kompletně. Tady byl někde bůl, ne? Tady takhle dolů. Jo, tam je tento mora. No, Leon, co? Tak toho rovnou zabiju. Tak má mě zabil borec. OK. Půjdeme nahoru. Se do středu bych to dal. OK, Bibi. Chcípni. Tady tu Bibi nemám. A zatím zabiju tady toho borce. Když šli nahoru na... jo, tady jsou. Když platil, tady vyvraždím. Ne. Ty vado, tak ty co mám chcít. Jo, tak si. Jo, tak pojď. Co bojíš? Sravno.
Bro thinks he's better. Jo, ty.Ňáčku. Jo. To trošičku laky nebudu nic říkat, ale OK, poslední hra, když vyhraju poslední hru, alespoň druhý místo. OK, tak pojď. OK. Tak pojď. Tam jsou prestiž, nás to musí být prestiž. OK, no tak to nevím s tím koutem. Ježiš, proč tady mají najednou fejmky? Jako já už jsem hrál proti fejmkám, ale jako... OK, tady Shade. Toho bych asi zabil, nebo Edgara. Ne, teď jsem celkem blbý situace, ale zkusím to možná nějak vyfajtit, protože já z toho chci něco mít. Ne. Super, no. Nevadí. Tak pojď. Ukáž, kdo tam je, všechno. Jo, tak to půjde první místo, jako. Já musím říct, že kteří mají rankedy jako já, nebo prostě ty rekordy, tak jsou horší, jak já často. Jako neříkám, že jsou špatný, ale myslím to tak prostě, že jsem prostě lepší. Protože vždycky, když jsem hrál proti takovým hráčům, tak jsem byl v tom trojce. Ne, Max. Steel na PowerPointu. Na. Proč ta B nešla po mně? Sypni. Yes. Jsou trošku unlucky pro ní. Edgar má ultinu. Doufám, že si vybije na tam... Ne, proč jdeš za mnou? No dobrý, vem si PowerPoint. No. OK, tak jdeme po tady tomu. Tak tady ty borci tě zachránili. Ale jsem mohl jít za tebou, no, protože jsem celkem promarnil. OK, tak ten je dead, už jenom 4 brawleři. Ne. Tam Max je dobrá. Ten borec. Já doufám, že to dáme. Ten měl nejvíc těch rekordů. Když nepočítám mě, protože teď nevím. Jo, prosím. Jo. OK. Tak první místo a přesně, co? Co to? Jeden pohárek, ne. Jeden pohárek, jeden jediný pohárek a vypadá to úplně dobře, jako 999 přesně, jeden pohárek před prestiží. Proč mi to dává zase dobrý hráč? Legendary. Ta fejmka. To je asi tím, že mi stačí jedna hra, no, abych měl tu prestiž. Asi to je tím. Ale doufám, že nechcípnu. Hodně, protože já to nechci znovu to. Jdi do háj, ne. Já nechcípnu. Jo, díky Jean. A musím jít zpátky, no, Morga. Ten má... Teďka se musím schovat. A pryč. Tady... No tak to je frajer. OK, tak pojď. Jo, tak týmem, no, tak... To jsem týmoval asi jenom jednou zbytně, nebo dvakrát. Co kom toho? Prosím, ne. Tak GG. RIP, no. Ale já to musím vyhrát, jo, takže já jsem důležitější. Co jsem řekl, Jsem neslyšel.
Stu, potom nevím, jestli chci jít ty konc, když má ultinu, ale nechci jít ani po tom Damianovi. Odspal pryč. Bum. Cípni. OK, zatím to je celkem nepříjemný, ale jako já jsem pravděpodobně ještě nejvíc nepříjemný. OK, tak ty když to ty konc někde takhle bude to. OK, pojď. Ne, prosím, no 20%, no to je jedno. Já nechci, aby se to ukazovalo, 10%. Je to otravný. On půjde po mně, oni půjdou po mně, já to vím, já to vidím, já vím, že oni půjdou po mně, to je úplně jasný. Oni budou čekat, až budou se... OK, já tam asi vím. Ne! OK, no třetí. Je tam prestiž. OK, tak máme prestiž. Jsem nečekal, že to takhle vyjde. OK. No, tak to byla taková menší, jak to říct, taková ukázka prestiže na Bibi, jo. Já se kouknu ještě rychle, kolik mám rekordů. No, mám ty goldový, no, tak to má ta Maxka mnohem lepší. Legend, co? Heal teammates more than, ty vado, no tak to je dobrý. A to je 500 000, tak to je těžký, ale. A nehraju poka. Jinak moc supportu asi, ty konci nevím, kolik mám supportu. Take down. Blah, 5 levels, Hydra. Jako, počkej, tak ty konci to nechápu. Get Gaju buffs in a single match. Nemám. Ježíše, já to chci strašně. Co to je? Jo, to je proto to. On stápal. A tak ty konc si myslím, že bych mohl jít hrát. Podle pohárků, hele, podle pohárků. Edgar určitě nechci hrát. Ty konc. No, Stua. Zahrajeme si Stua. OK, tak zatím super. Mám ráda za tu prestiž. OK, Edgar, ne, proč zrovna? Chci nikdy to má Bibi, no tak to by bylo možná ještě horší, no. Ale prostě tady zrovna nechoď po mně. Chcípni. Ještě taky chcípneš. OK. OK, tak ty taky chcípneš. Yes. Abych nechcípl já. Ty vado. Tak to jsou prý boti tohle. Ale blbý, že to jsou boti. Typneš na oheň. OK, první místo. 200. OK, dáme ještě 250, jo, na bronz. Je tady zima.
OK. No dobře. Na tom to nemám co říct, no. Já jsem chtěl říct, že mám jako jediný popis prostě do Brady. A potom mě zabije a jsem na 10. ranku. Ty vado, co to je? No OK, takže teď zapneme něco jiného. Dáme si Bravo Ball anebo Knockout. Dáme Atlantiky. OK, Bravo Ball. Vyšlo to na Bravo Ball. Takže krásně si bereme Mortíska. Kde seš? Tady. No a doufíme, že s ním nafarmíme třeba i Silver. To by bylo fajn. Ale to by bylo asi dalších 10 minut, no. OK, tak to si myslím, že se dá, když máme toho Edgara. Jean není za mě vůbec dobrá na to. Ale pokud ten už, jako to už vůbec. A já ho nemám na maxu, na toho Mortise, takže ne, divně. Hej, ale ta Jean. No tak, prosím. Hej, co? Ale co ti je? Blbej. Dělej! Dobrý. OK, tak půjdem zase, jako jsem šel. Yes. Tak tady to je taky dobrý botě, jako. Já nevěřím, že tady to nebude botě teda. Ta by to tam ani pořádně nestřelila. Jdeme znova. OK, už tam někoho... Jo, už mám. Nany, no teaming. Dobrý. Taky má prostě na kolta, to je frajer. Sakra, bez trefy. No damage. Víš, co děláš? Děláš ultinu? Chci. Jo, tak to nevím, jestli by byl třeba gol třeba. Ne, co? OK. Frank to tam vybombí. Takže já počítám, že dáme gola. Jak to? Jo. Dobrý. Ten, když tam Avko je. No, Avko mám. Ne. Nevadí. Bacha. Šeli, já ji nezabiju. Já ji nezvládnu zabít. Ale jsou pán dobrý, že to Frank je dobrý, ale pomalý. Ještě k tomu chcípnu na začátku, takže to je úplně super. Ty chcípáku. Dobrý. OK. Nejdu s tebou hrát. Tak. Dáme. Hele, já teďkon zkusím dát nějaký event, nějaký úplně random, že budu poslepu a že řeknu nějaký číslo. Takže ten jste 1, 5, 2, 6. No to je dobrý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10. Takže já se teď prostě já si to jdu prostě něco podle něčeho. Jo, 3. Trojka jsou knockouty, no. Jsem teď našel věc, která má 3 věci. Na tom. Na sobě, takže. A dělíčka. Jo, ne, já jsem si neměl brát toho Mortise. On je úplně blbý na ten damage. Jo, já je budu, když já tady budu tím keřem. Zkusím nějak zavraždit. Jo, tak to bylo dobrý. Bych ho zabil. Ty báro, bych nečekal, že jenom jediný kill, jako. OK. Prosím, že se mi počítá ten. Jo, dobrý. Nebreč jsem to. Chudák. Proč jsem dostal takovou karmu? Pojď, to si měl vypadat do něj, no a on se do toho vyšel stejně. Ale to by tě asi zabila ta Pipera, nebo ten byl. Bacha, tam je, jo, nechcípej. No nevadí. OK, tak to musíme dát. Musíme vyhrát. Takže já mu takhle naběhnu. Jo. Feel my rock. I'm a creature of the night. Ne. Proti němu. Nedám, jak cípnu. Jo. Kdo tak. Cípni! Jo! Dobrý. Byron ještě. Tak toho vypnu lehce. Jo. OK, tak to bychom měli. Tohle, máme víc jak 300. Jo, no, aby to nebylo jenom chvilku jako s tím Bravovolem. To je jako jedna kůra, já už se dolím. Ne, šelenu, ne. Jako tu MG beru, ale jako ty konspirtně tam jsou balaři, kteří jsou úplně nejhorší abych je zabil. Když to mám na 7 toho Mortise a na 7 to dává hodně málo damage. 2600. Jedu od něj. Mně je jasný, že když tam přišel, tak chcípnu. Alespoň jsem nafarmil to damage a ten útok. A návkujte! Hejda. Nech mě, neskákej po mně. Ne, mě zachránil, já jsem nešel do věci, která by mě jako jediná zachránila. Rychlej se nabijej. Já jsem jediný, ne! Ne, pryč. Ne. Tak teď se úplně jsem se... No nevadí, no, takže ty konc dáme na něho. Uvidíme, jestli ho dáme na server. Ale určitě ne, no. Kdyby se to stihlo, tak by to bylo hodně dobrý. Protože na něho mám hodně rád, sice jako to úplně nejde vidět podle toho, na kolika pohárcích ho mám, ale když jsem hrál mýho kámoše účet z toho na něho poprvé, tak to bylo úplně, to bylo úplně super. Protože já jsem v té době ještě s ním moc neuměl. Takže jako
že jsem tam pár her těch prohrával, asi 2, nějak tak. Ok, tak teďka, ne! Ale je blbý, že on má strašně málo HP, když nevím, on je teď třeba na 2 nebo na 3. No možná je na 4. Ale dává brutální damage asi. Ok. Colt ho zabil. Colt si vyplníme krásný questík. Nejdou hrát, ok. Ok. Tak, no všichni jdou do jednoho, takže to se mi hodí. Mám 3 rány na jeden cíl. Jo. You get hit. Starnova, ne, já nesnáším Starnovy. Když za Starnovy nehraje. To jsou strašně OP. No já jsem neviděl toho Chestera, nevadí. Tak nevím, jestli to vyhrajem teda. A nápad. Ale musíš je zabít. Jako, já jsem to nevymyslel, aby... Ti do háje. Já jsem blbej. Ti Starnova versus Starnova. A ne tátor. Zabij, prosím, nechci. Hamo! Ten pokazal. -2. Dobrý. Ten Starnova jde taky. I když zrovna tu šel hrát nejradši úplně s někým jiným. Ale lepší než aby jako Ávko byli. OK, Barleyho máme. Co v Brawl Stars, takže má prestiž daleko. Což nejsem rád, protože to znamená, že hodně že hraje no skill a Barley je takový jako mid skill jako za mě. Jako, já bych neřekl, že Edgar je až moc no skill, ale jako určitě se nedá říct, že by byl 100% mid skill. OK, Barley mu dává Squeakovi. Tak ten má asi gold na tom Squeakovi, nebo co? Ten Squeak, protože má skin na něj. A to který vypadá jako kdyby byl z goldu. To je takový úplně klasický. Yes, tady dead. Není! Co? Protože nechci. Dobrý, ho zabiju tak. Já mu tady naběhnu cákovi. Tykni. Dobrý. OK. Dobrý spray. Jsem měl vyslat bombu. Nebo to by bylo hustější. Takže máme všichni 3. Ten Barley je teda za mě hodně dobrý, jako. Jsem nehrál ty konc. OK, má nějaký Zonex, nějaký rozsah, no Ukrajinec, já nevím, co to je za písmo, a nějakýho Twixa. Jo, to je asi jako Twixka, že jo, podle toho. Ne, tak se sem chcípnout. 2 hity, o to jsem by asi mrtvý. No, teď už nebudu. Twix. Ne. Karel teď konsná. On je... Takhle jsem slabý proti tomu. Nevadí. Pokud v Barley to úplně jako... No, zatím to nevypadá. To je ten Karl. Sám toho týmu. OK, Starnova. To tam drtí, borec. Jo, hezky. Tak to je frajer. Ok, tak pojď. Ale já chci teď přežít, jako já nechci stýpnout. Šlo bombu. Bomba. A zabijte ho! Stýpně! Aha, tady ještě Karl. On
On tu Starnovu zabil. Hej, tak co to je za hráč, je ta Starnova ty konc. To přišlo úplně, to on měl asi 1500 HP. A nevím, kolik měl to Starnova. OK, ale tak jsme vyhráli, on se zabil toho 8 bita, nebo kdo ještě přejít, nebo kdo ještě dělal. Creature of the Night myslím, že jsem viděl ty koncepty Starnovy. Jo, tak budeme mít quest. Tak pojď. Jo, tak to vyhrám. Doufám. Crowan nemám rád, on je za mě dobrý a zároveň je špatný. No, není špatný, je hodně dobrý. Jedním slovem. Musím mě vybrat jedno. Ne. Enrico. Proč tam? Jo, dobrý. To jsem myslel, že tam budu lehkovat. Jo. Yes. Petr. Tak, jdu dole, jedu po něm. Yes. Tak to byl dobrý hit, jako se hodně low. Netleskej, až chcíš tak bych chtěl, tak bude vidět, jak budeš tleskat. No. Chcípni. Prosím. Jo. Ty jsou frajeři, ty teammatey, jako. Creature of the Night, no, viděl jsem správně. No já už nejdu hrát borci, protože já se do té vzít chaos dropu. Ok, tak doufám, že vypadne něco dobrýho. Ok, dobrý. Ne. Ježíš, 2 super arkány. To úplně nesnáším vždycky. Když to vypadá úplně dobře, ale 7 pohárků. Je srandu. OK, tak co teď? Já si teďko zdal challenge, že teďko budu ukazovat na jeden gameplay, vy to neuvidíte, ale na ten budu ukazovat prsten a na ten, na který budu ukazovat, tak vlastně do toho budeme hrát. Tak 3, 2, 1. Zavírám oči. Haste. No tak to snad nána. Hastu, jako nemám rád. Ale jako nevadí. Určitě podle mě, kdyby to byl Jamkrát, tak to je určitě horší za mě. Ty konc přemýšlel si se vezmu Colta nebo Stewa. A nebo něco úplně jinýho. Třeba Barryho. Buď toho Barryho, anebo toho Tika. Tika v questech? Počkej, já se kouknu do questů. Asi v tady těch ne. Jo, je tam. Ale nechci. Já si vezmu Barryho schválně. Já vím, že ho mám, strašně mám levelu, ale bude to aspoň větší challenge. Barry mi vlastně padl předevčírem, myslím. Teď vlastně nevím, jestli z chaostiky, anebo z normální star dropy. Ježiš, tak to je HPček. Tak to bude strašný. OK. No tak. Ne, já jsem tady sám, hoši. Pomoc. Já je tady nepozabijím všechny. Pomoc. To by bylo dobrý, kdyby ty supporti mohli i ten haste léčit. To by bylo úplně OP. To by bylo na to nejlepší. Hej, pomozte mi, hoši! Aha, oni je tam drtí. Jo! Yes, tak oni jsou úplně slepí, nebo co? Jdou normálně. Yes, OK. No. Máme tohle. 1203 pohárků. Takže to znamená, že teďka
na začátku jsem měl 4000 pohárků, takže já jsem za tady tu dobu se odehrál 200 pohárků. No, asi tak 190, asi 193 nějak. Já se zkusím spočítat. 460, 4006. Takže 190. No dobrý, to je jedno prostě. OK. Hele, a tímhletím bych možná asi ukončil tohle video. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak budu strašně moc rád za odběr nebo za like. Jestli chcete, tak napište nějaký komentář. Ne hejty. Doufám. Protože jako já, když dostanu komentář, tak mi přijde, jako kdybych dostal 100 odběratelů. Na 10. Já mám rád komentáře, jako. Tak mi přijde, že jsou jako těžší na získání než lajky. Nebo odběry. Neříkám, že dostávám hodně lajků nebo hodně odběrů, ale určitě nedostávám víc komentů. Jo, takže tohle je teda konec videa. No a prostě zatím prestižní čau.